Jsem tam, jsem tam nějaký záběr, ale slabý. Ale oku je zkrátka Alexander někam. Vždycky jenom na hladinu, takový pasor, dobře. Prle, to jsou hladinu. Nádhera. No? To bylo dobrá vemena. Hodině doleva nebo na mě? Doleva, ne? No. Doleva se asi nedá. Nebo dá? No. To byla dobrá, akorát byla ještě moc nejde. A už jsme tady. Tak na start, rychle číslo. Kam to jsem doprava, že? Potřebujeme rychle číslo a potřebujeme jet rychle. Už tam musíme být. Paráda. Každoročně. Jsi s kulturou, je to jednou za rok, vole. Je půl hovno, takže ty pojede ten bázin brácha, pětiletej, tou motokáru do vrchu to bude zahajovat. A on si má Lolita, pětiletej, on si lítá 130. No. To je to lehčí. Mladý, který má 4 roky, tak je jazdím takhle to jezdí. To kecáš, Kunda, jo? Motor je na dálku, je to hláda. Už je to už 40. To bylo. Jinak, to je takhle, jo, to je takhle,